Dobrý den, na dnešní hodinu fyziky jsme si pozvali Marka Mazance. Marku, jaká byla pro tebe fyzika strašákem? Trošku jo, fyziku jsem nikdy moc neměl rád, ta byla těžká, ale proklou jsem celou základku s dvojkou z fyziky, takže to nebylo tak hrozný nakonec. Vyzkoušíme tě, jestli ses ve fyzice zlepšil, jestli jsi z vědomosti udržel. Dostaneš jednoduchý příklad. Obránce, který je ve vzdálenosti 10 metrů od branky, vystřelí puk rychlosti 140 km za hodinu pod výškovým úhlem 1,5 stupně. Kde puk skončí? V lapašce samozřejmě. Pro HC Oceláři Třinec Mikuláš Mucha.